Zdravím svůj pekelný národ. Dlouho jsem přemýšlel, jakou sérii bych mohl natočit a volba padla na jednu z legend světa strategií, hru Stronghold. V dnešní době jsou strategie poměrně v prdeli, zvláště pak real-timeové. Proto se často uchylujeme ke starším hrám. Konkrétně Stronghold vyšel již v roce 2001 a pokud byste se chtěli dozvědět něco víc o vzniku a vývoji této hry, do popisku videa vám dám odkaz na kluky z RetroNation, protože oni nedávno natočili hodinový artefakt a je fakt super. My budeme ale hrát již HD edici a projdeme spolu celou příběhovou kampaň našeho mladého kralevice jednoho nejmenovaného království. Teď se ale už pohodlně usaďte, hoďte si nohy na stůl, do ruky čipsy, količku a pohodičku. Příběh začíná. Life in the old castle. Happy times them were. The people were all so much friendlier. Oh, and how we feasted. And courted the fair maidens as well. There was work, of course, sharpening our minds. Making us strong. But mainly, I remember it as a happy time. The neighbors. Greetings, sire. Your stronghold awaits you. As soon as the king had marched his army into the barbarian homeland, rumors began of a plot to seize the throne. When news came of the king's capture, the country was invaded. Several nobles, including your father, sought to end the bloodshed, but on the way to meet for negotiations, their party was massacred by a band of unknown raiders. Bruised and exhausted, you have been beaten back to a forest on an overlooked peninsula, where a small group of loyal troops are hiding. Although the country is lost, maybe from this refuge, you can at least avenge your father's death. I say we act now and strike while the iron is hot. No, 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 no. The few men we have would be cut down like lambs to the slaughter. We need time to gather our forces. Nonsense! I shall take 6 of my finest men into enemy territory by the cover of darkness and... No, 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 just listen. Our men are close to starvation. This is what we must do. The debate rages on well into the night, but eventually Lord Woolsack takes you to one side. Sir Longarm tells me he knew your father well, which is why I'm giving you your chance to prove yourself. It is time you got your first taste of command. We need you to oversee the setting up of a good-sized base camp. Start by finding a suitable clearing, then use some of the wood plentiful in this area to begin your construction.
Tak, super, konečně mám taky prostor trochu, pořád kecají. Takže v podstatě, jak jsme si přečetli nebo slyšeli jsme, tak nám zabili otce, my jsme v podstatě syn a oni mě teď chcou ti rádcové nebo ti lordi ostatní zkoušet, jo? Což je docela vtipné, jako syn by mohl tam klidně jako dědic trůnu a aktuálně vlastně král tak možná popravit, že, ale oni mě chcou prý zkoušet z mých velitelských schopností, docela vtipné. Nicméně, jako pro tu hru asi dobrý, takže my budeme mít první misi teda získat 20 masa, 40 prkna. Koukneme, co vám teda radí ti jednotliví rádci, asi si to tu proklikáme. Takže umístit lovecké sruby poblíž sýpky, urychlí produkci jídla, jasné. A dřevorubecké sruby blízko stromu, urychlí výrobu dřeva. OK, toto je v pohodě, jo, knihovna znalostí, je to tu docela hezky zpracované, ale my, co už jsme to jako kdysi hráli, nebo logicky asi víme, co je sýpka, co je dřevorubecký srub a tak dále, tak to asi nebude potřeba nějak dál studovat. Takže se vrhneme teda na první misi. Tak prvně teda radí, aby jsme vlastně si tady postavili nějaký panství, tak ideálně to bude asi si ho hodit někam do prostřed, geologicky šikovně. Tak, hodíme si sýpku. Toto se mně třeba líbí, to je super mechanismus, že vlastně, když se kouknete kurzorem na to jednotlivé místo, tak vám to ukáže, kolik toho jídla je a je to fakt jako na jednotky, čili když tu máte několik třeba 25 prken, tak těch 25 prken tu fakt je a to samé s jídlem, jo, že je tu třeba 18 porcí jídla a vydrží to zhruba 18 měsíců ty zásoby, tak to fakt odpovídá, což je třeba perfektní. Tak potom, co tu máme dál, tak tady vlastně vidíme toho rádce, hodně je to tu důležité o té spokojenosti, protože tady vlastně vidíte, jaká je současná spokojenost lidí, když máte nad 50, tak se tady rodí, to je ten zelený ukazatel nad tím ohněm a tady vidíte volné lidi, kteří pro vás můžou makat, jo. Já to jenom pauznu možná, ať nám to neběží ten čas zbytečně. Tady potom, když to klesne pod 50, tak tady to kolečko, které tu obíhá vlastně v tom ohništi, tak začne se začervená v podstatě a vždycky, když oběhne jeden cyklus, tak jeden z nich umře, jo. Takže taková jako dobrá loterie. No a tady jsou samozřejmě potom peníze a 8 z 8 lidí, to je kapacita v podstatě, kolik můžete mít lidí, navyšuje se to potom domy, jo. Když si to rozkliknete, což můžete, pokud já si snížím teda rychlost v tom případě, ať mě moc neubíhá čas, ono je to potom takto pomaličké, rychlost hry 10, tak jsem si tu dal, jo, protože vlastně váš lord je už tak trošku předvolený, tak jsem si dal jméno Lord Voldemort, jo, by to bylo jako vtipné. Tady potom máte ty jednotlivé, řeknu statistiky, které vám stanovují právě tu popularitu, jo? Takže když mám plus jedna za daně, protože daně určuje, no change in the treasury, Lord. Ano, výše v panském dvoře, tak tu můžete vlastně tady potom si navýšovat. Já třeba teď dám schválně, teď jsou žádné, a dám schválně nízké aspoň. On se trošku zašklívne, jo, tak je vtipné. A zhorší se vám to na minus 2, čili teď, když se podíváme, tak celkově vlastně máme minus 2 za ty daně, tím pádem to bude teď pomaličku se zhoršovat za chviličku, jo, až bude tady, že to bude k 50 zkrátka, nebo k 0 respektive, jo. Takže takhle. No, my teď teda se vydáme, tady máte vlastně ten jednotlivý panel důležitý, kde jsou typy budov, jo, tady jsou třeba hradní stavby, průmyslové stavby a tak dále, zemědělské, městské a podobně. My si teda první stanovíme, že si třeba tady můžeme dát ještě jedno skladiště navíc, to se vždycky dá stavět jenom právě u toho výchozího skladiště, jo, takže třeba tady. Tak a dáme si teda ty dřevorubecké, jak nám radili, ke stromům, tak hodíme ke stromům, třeba tady, tady a například tady, jo. Tak, oni se teď obsadí, já teda zvýším tu rychlost, teď zase jako tady, myslím si, že ta 40, ukažte, no 35 bude asi optimální, taková přirozená, že tak asi lidi normálně rychle chodí. Tak, takže tady vidíme, že už nám to klesá na 80, viděli jsme ale nějaké prachy, protože vybíráme právě ty daně. Jo, že v podstatě půl zlaťáku, nebo co to je za měnu za jednoho týpečka. No a nějaké jídlo, že jo, potřebujeme. Tam radili, že to dávat k sýpce, jo, tak já bych to viděl asi tak, že to dáme třeba někde, co já vím, třeba takhle před sýpku a dáme si to tak,
Jo, třeba tak to, ať to má nějaký, jako já mám rád souměrnost, jo, tak ať to vypadá trochu, ať to tu není jako jeden velký bordel. Tak, jo, teď jsme viděli, že už se zase jeden zrodil vlastně, tak šel pracovat. Už máme 77, ale to máme pod kontrolou, jo, tady toto bude hodně lehká mise, je to ta první, takže úplně v pohodě. Jo, tady jsme viděli, teď nám řekl vlastně, že v oblasti byly spozorovány vlčí stopy, jo, jako takové varování, tady jsou vždycky nějaké, řeknu, eventy, jo, nebo nějaké challenge prostě, které tu proběhnou a my je musíme brát v potaz. Jak vidíme, tak ta hra jako má už zub času za sebou, je to 2001, tak už to není ta grafika třeba tady toho vodopádu, jde vidět, že je poměrně taková jako hrozně... Jo, ano, popularita klesá, víme. Jo, že jde vidět vlastně ten vodopád, třeba je tady jako fakt už poměrně škaredý na dnešní grafiku. Na druhou stranu, ta hra není o té grafice jako vyloženě, je to spíš o tom dívat se, jak třeba ti lidi pracují a jak vlastně si budujete celé to království od píky, řeknu jo, úplně od nuly a postupem času to zlepšujete, takže z toho uděláte prostě výborně fungující, třeba i optimální nějaký, jak to nazvat, no prostě systém, který je na dobré cestě. Tak vidíte, že nám donesli jo, několik polínek, takže už jsme v nějakém stavu 25, tady to jde trošku blbě vidět, ale je jich tam 25. A co se týká jídel, tak to je taky perfektní, že tady vlastně on teď aktuálně teda žijem hlavně ze srnek, jo, které tady ti naši lovci loví, už ji nese, jo, vždycky sejme prostě s loveckým psem, odnese si ji pěkně tady do té boudy, nevím jak se to jmenuje, jo, lovecký srub, tam ji nějakým způsobem prostě že jo, jak se říká, vyvrhne a prostě zpracuje to maso a donese to do sýpky, tady se to taky nakupí. Tak. Jasně, zvědové hlásí, že přijde smečka vlků, to se nemusíme bát, to je první mise, tady to bude docela pohodička, takže věřím, že to určitě přežijeme bez problémů. Tak, máme 66, jo, jako já ty peníze teoreticky tady sbírat ani nemusím, jo, ale to je takový prostě už blbý zvyk, že vždycky co první udělat, tak trošku držet se klidně mírně nad 50, jo, protože z toho vytěžíte vlastně to maximum a já ty peníze tady jsou mě k ničemu v této misi, protože tady v podstatě, když se podíváme do informace o misi, tak máme už, chybí nám jedno maso a tři prkna, jo, takže v podstatě jako už máme splněno, takže je to easy. A tak je to první mise, to by mělo být i pro nějaké dementy, jo, jako zvládnutelné. Tak, takže tady už nám nesou poslední polena, jídlo už se taky dělá, to je tady pěkný zásah, docela dobrý. To bychom mohli pak naverbovat jako vojáka. Tak. A hotovo, vítězství, jo, takže toto byla fakt mise, kdy jenom si člověk asi postaví 6 domečků a Victory. Je to prostě easy. Tak. Tady to hodnocení je víceméně úplně na hovno, jo, to je prostě jenom nějaký ukazatel, nevím v čem si kdo co měří, jo, ale jako je to spíš jo, nějaký score, úplně k ničemu, že taková závěrečná obrazovka. Tak, jedem na další misi. Whilst the men frantically ferry precious supplies into the granary, Sir Longarm and Lord Woolsack ride into the camp. Job well done. Not too bad for your first attempt. No, no, no! The fool has pitched camp in the middle of the wolves' migration track. Good. It will give the men some well-needed practice before we make our strike. Poof! Now I have no choice but to send out a scout to find a more permanent position. Tak, jak vidíme, území je naše, takže super, už se to začíná modrat. Jo, k té mapě, to jsem vám taky ještě neřekl, co jsou vlastně ty, řeknu, takové našedlé, nebo co to je za barvu, tak, nebo nahnědlé, takové jemně, tak to jsou neutrální území, ty oranžové jsou teda ve vodství krysí, červené jsou území prasaté, žluté jsou hadovo panství a to šedé je vlkovodou pě, to v podstatě mapa Británie, řeknu, bez Skotska, jo, a s tím, že vlastně, když vyšly i nějaké jiné verze, třeba německá, tak tam zase bylo Německo, jo, nebo teď jsem viděl dokonce, že s tím Stronghold HD, tak vyšla i nějaká americká, ta se mi teda vůbec nelíbí, že tam je prostě Spojené státy americké.
magické. Tak, takže jdem dál. Další mise, doufám, že nás to ještě moc nepotrápí. Dokončení pevnosti. Day by day, the camp becomes more overwhelmed by the wolves, and their persistent howling robs the men of sleep. The situation is about to get out of hand when Lord Woolsack's scout returns. Soon afterwards, you are summoned into the command tent. Sir Longarm has convinced me to give you another chance. We have found the remains of an abandoned stockade. Wolves plague this county every winter. So, we need you to get the stockade back up to scratch, quickly. Failure is not an option this time. Just keep your eyes peeled. To ensure the safety of your men, you are required to renovate the abandoned stockade before winter is upon us again. Use your archers to kill off any wolves that threaten your peasants. Tak, super. Takže v této misi teda všechno hodili v podstatě na nás, že my jsme byli ti tupí, kteří vlastně tam postavili tábor uprostřed ostrova, když to nešlo téměř jako jinde, že jo, to je ale příběh. Tak to nasvedli na nás a že nám dají ještě nějakou další šanci, aby jsme vlastně ty vlky pozabíjeli a zachránili ty naše vesničany. Tak, uvidíme, co tu máme za nějaké rady. Tak, jakmile zajistíme teda produkci třeba jídla, začni opevňovat sídlo, využij stávající zbytky palisády, až budeš stavět opevnění, snaž se dělat rovné úseky pro co nejmenší spotřebu dřeva. Aby byl úkol dokončení pevnosti splněn, musí být tvé sídlo obehnáno palisádou kolem dokola. Jasné. Ujisti se, že v opevnění nezůstá sebe menší škvírka stisknutí mezerníků. Jo, to využijem. Toto je hodně dobrá funkce tady v této strategii. Snížíš výšku všech objektů, což ti umožní najít slabá místa. Lučišníci by měli na velký střílec z vyvýšeného místa, nejlepší místo pro ně bude na dřevěné bráně. No, jasný, jasný. Tak jo, tak jdem na to. Tak, zase si snížíme trošku rychlost, teď si k tomu řekne. Máme tu teda nějaké to naše, řeknu, královstvíčko, nebo co to je, takový malý panství. Máme 25 jídla, teď jo, ještě nemám postavenou sípku, jasně, takže si tu zrovna hodíme zase standardně vedle. Mohli jsme ji hodit i trošku jako blíž, ale to, ono to nemá tady v těch misích ještě nějakou velkou váhu. Tady vidíme už pěkně vlky, jo, že jsou tady, tady a pak tady, možná ještě někde, ale to není tak podstatné. Jo, jo, zatím hlavně tyto teda tři smečky, jo, uvidíme potom, oni budou na nás určitě útočit. Tady máme tu bránu, jak nám oni říkali, a pár lučišníků, tak máme čtyři. Takže to není žádná sláva. Necháme je stát na místě a toto v podstatě aktuálně nemusíme řešit. Oni budou útočit jakoby přirozeně na nepřítele zkrátka. Tak, tak jo, takže pustíme se zase do toho. Takže standardně, jak to známe už, tak jdeme vlastně dřevo trošku těžit. Takže kácet stromy, že jo. Tak tady trochu tento, to bude mě trochu na riziko, tady ten týpek, protože ten, tam budou na ně určitě ti vlci dorážet, tak tam ten bych třeba zrovna nechtěl být. Možná si dáme čtyři, ať to je trochu jako rychlejší s tím dřevem. Tak ukáž, půjde to. No, jakž takž, dobré. Takže to se zvládlo, teď pojďme dělat jídlo. Tak aha, nemáme, jasně, wood needed. Takže počkáme, až posekají trochu dřeva. Tak pojďme kluci, jedem. Tak vlci zatím odpočinek, lehárko. Takže to jsme v klidu. Nevím, jestli tady budou možná už nějak peníze, ale asi ne. Toto jsou ty chatrče, jak jsem říkal minule, že tím navyšujete ty jednotlivé, tu kapacitu těch obyvatel, té vesnice. Jo, aktuálně jsme schudlí a milovaní, tak to je paráda. Možná si zpomalíme, mě tak napadne jídlo, aby nám, aby jsme měli trošku, vidíte, jak se zpomalila ta, ten bar, nebo jak to nazvat česky, teď mě napadá ten ekvivalent, tak že vlastně jsme to zpomalili a tím pádem oni jí pomalu, budeme nám padat popularita, ale jak říkám, když budeme nad 50, tak jsme v pohodě. To minus 4 je dost drastické, v podstatě dostávají poloviční jídlo, jo, takže jich to trochu necháváme hladovět. Ale to nevadí, 23 měsíců to vydrží. Tak, pojďme na to, tady už vidíme, že má dvě polená, teď jak bude mět tři, tak už se vydá vlastně na sklad dát.
Paráda, dát polena. Tento teprve... Jo, tento taky, taky. No, to je fajn. Jak se to trošku rozjede, tak to už bude dobré. Jo, ta funkce s mezerníkem bych vám mohl ukázat. Jo, takhle vlastně vám to hodí do takového plochého terénu. A vy tu vidíte, jak je to spojený, že to je OK. A ten vlk v podstatě musí projít buď tou bránou, ale ta myslím není povolena pro nepřátele, nebo ne, když je otevřená vlastně, tak... Your popularity is falling. Nevím, jestli když je otevřená, tak jestli ten vlk ti může. To můžem pak vyzkoušet teoreticky. Ale rozhodně musí vlastně jít až tadyma, jo. Takže proto je to takový jednodušší. Tak, dejme na to jídlo konečně, nebo ti lidi mě tu vychcípají. Dáme třeba takhle. Tak, zrovna mi to prostě jako jak na schvál nevyšlo. Mám rád vždycky tu souměrnost, taková moje drobná nemoc. Tak třeba až sem to můžeme dát aspoň asi 3 nebo 4. Jo, tak to dáme. Jo, zase nemáme to třeba, OK, počkáme. Tak vidíme, že jako s jídlem zatím problém nebude, ještě máme hodně štanglí, salámku, to jsou spíš kýty, ale v pohodě. Tak dívejte se, jak nám pěkně se nakupí 24, jo, takže parádní, máme dřeva až. Tak, super. No a tak bychom pomaličku mohli se podívat, ukažte, co to všechno máme, jo, nic zajímavého. Takže tady už v podstatě bychom teď mohli se pomalu, díky tomu to je to fakt dobrá funkce. Že si tu člověk může šikovně třeba takhle, jo, si napojit a mít přehled. Horší, když vám tam někdo furt leze teda. Ale ještě asi to udělám třeba tímto způsobem. Tady je dobré to vždycky takhle zabezpečit, aby vám tam nic nelezlo. Mně jde tady o to, jo, abych to měl nějak trochu jako souměrné. Tak, pěkný. Pohoda. A takhle, jo, tady tomu asi dáme bránu, protože on chudák by byl v prdeli, že by nemohl procházet. A tady si vyberete v podstatě ve 2D, ale nemáme ještě teda to dřevo, až to tam donese. Dáme třeba takhle tu bránu. Tak šup, ať to tam. Dobré. Tak, tady si to taky zahradíme a... Ať to máme takto šikovně. Jo, a tady zase zabezpečíme ještě ty diagonály, jo, ať tady nehrozí, že nám prolezou tady tím kouskem. Jo, a myslím, že to máme zahraděné, teď můžeme to zkontrolovat teoreticky tak. Jo, že tu máme už propichlé mečem, takže jsme úplně v pohodě. No a vidíme, že ti vlci... Aha, počkat možná. Paráda. A už jdou. Už se plazí hajzly, takže jdou na nás. Tady kluci už to tu pálí. Oni si to tu teď pohlídají, takže v pohodě. Já tu možná přemýšlím, když tak to tu možná zavřem, jo, ale zatím to asi není úplně nutné. Tak, co s jídlem? V podstatě... Jo, dívejte, už je 52. To riziko už je vysoké. Tak dáme, aha, my už jsme vyhráli, takže jsme to zvládli ještě tím, že chudáci tady zaútočili, tak teď už je mi to úplně jedno. To jsou fakt lehké mise na tom začátku. Well, at least you can complete half a task. Job well done. Now, our men are secure, and we can send a hunting party into the next county to eradicate the wolves for good. I suppose it must be done, but we have to proceed with caution, as that county is close to the enemy's border. Tak co, jak se vám hra líbí? Do komentářů mi napište, jestli jste ji Stronghold hráli a zda je pro vás taky top jako pro mě. Pokud ne, napište mi, které strategie máte nejradši vy a jak ten komentář napíšete, tak běžte něco užitečného tvořit. Nemyslete si, že budete jen čumět na YouTube a hovno dělat. Ne, dělám si prdel, budu se na vás těšit zase příště. Zdar!